Tak čau lidi, jsme na kapličce u takovéhle řeky Kamerun. Ne, u kapličce, ty idiote. Kapličce ne? Nevím, já tomu říkám prostě povoden Kamerun. A dneska my lovíme tamhle ten klacek. Tímhle klackem. Tak jdeme na to. Je tohle velmi nebezpečné, takže tohle nikdy nezkoušejte. Naštěstí umím plavat, takže se nebojte. Říkáme, že je to málo hluboký. To je málo hluboký. To je jedno, vole. Víš, jak je to? Královská zahrada. Alexi, víš, jak je taková ta kašna? Já vím. No tak tam jsem už spadl, kámo. Byly minus. Už jsem skakal. A já jsem si na tomhle důvole hrál. Tak jo, lidi, tohle bude největší krouk. Ještě do toho. Alexi, napadně. Ještě do toho, tikta. Tiktatku. Pojď sem ještě. Ježíš, hlavně si nenamačnou, víš co, péro. Idioté. Kurva, drž kopat. Tak tam můžu, moje boty jsou do... Ježiš, Borio. Kupuju. Cože? Víš, že se kupuju, vole, protože je tady už sám. Drž. Nebo počkej. Já mám takový dobrý boty, že když je koupíš někam třeba, kde si normálně na zoupa, tak ti tam začne to unáč. No, vole, já to mám taky. Já to mám taky. Vylovování klacku 2000. Tady ti ještě k tomu tyhle dva Titaniky pustíme na svobodu. Nebudeme je tu věznit. Co jsme? Správně. Co děláme? Chcípáme. Co děláme? Blbosti. Co Píčoviny. se stane? Chcípneme. Ano, naše moto, jdeme tu. Jdeme je vypustit. Tak se zadoukneme. Jinak jsem vycvičený profesionál, tohle nikdy i doma nezkoušej. A ples! A už jede. Nyní koukejte na náš Titanic. Tenhle Titanic bude taky prout. Ples! Vidíte, jak tu je. Hotovo, lidi.